Hezký den, já se jmenuji Lucie a přečtu vám další kapitolu z knížky mý kamarádky Pavly Smetanové Příběhy z korvských uliček. Kapitola se jmenuje Čisté pondělí po Japonsku. Kdysi nám jeden náš kamarád z Irska, který byl na Korfu, vyprávěl o nějakém japonském profesorovi, který miluje Korfu a rozhodl se zde strávit každoročně svou dovolenou. Na celou historku bychom byli zřejmě zapomněli, nebýt toho, že Adonis na trhu spatřil japonský pár. Přestože je Korfu mezinárodní a najdou se zde lidé všech možných národností, Japonci tu, pokud víme, žádní nejsou, zvláště mimo sezónu. A tak Adonis se napadlo, že to musí být právě ti, o kterých jsme slyšeli. Na motorce dojel až k ním, nazdvihl sklo helmy a zavolal: "Hej, profesore!" Japonec se překvapeně otočil a nechápal, kdo Adonis je a co chce. Adonis se s ním dal do řeči, řekl mu o našem společném známém a při té příležitosti slíbil, že mu pošleme e-mail a pozveme ho i s manželkou k nám na oběd. Mas, tak se ten pán jmenoval, se velmi zaradoval a dodal, že jsou tu ještě schýdní a že ji nemohou nechat samotnou. A tak jsem na druhý den napsala Másově e-mail a pozvala je všechny na čisté pondělí. Tento den, kdy začíná 40-denní předvelikonoční půst, se normálně slaví venku, ale zrovna bylo tak škaredé počasí, že Adonis krásně zatopil v našich nových kamnech a vařil, až se z něj kouřilo. Mas, jeho žena Nori a tchýně Shizuko čekali přesně ve dvě před kostelem svatého Spiridona. Všichni tři byli slavnostně oblečeni a tvářili se velmi formálně. Zpočátku byla naše konverzace lehce křečovitá a když jsem zjistila, že všichni z pozvaných pijí pouze vodu, začala jsem se obávat, že taková i zůstane. Ale velice jsem se mýlila. Mas, šedivý skoro sedmdesátník, se projevil jako skvělý společník a paní Shizuko, které bych hádala o dobrých 20 let méně než 80, kolik jí opravdu bylo, sice neuměla ani jediné slovo anglicky, přesto se výborně bavila. Mas nám vyprávěl o svém životě profesora herectví. Sám se označil za naprostého bohéma a odpadlíka, který vůbec nezapadá do jakékoliv představy o těžce pracujícím Japonci. Herectví mají v rodině už od nepaměti a řemeslo se dědí z generace na generaci. Vyprávěl nám o svém otci, na kterého ženy letěly tak, že má dnes po celém Japonsku nesčetně množství potomků a který jako velký pacifista, aby se vyhnul narukovat za války, vypil půl sklenice sojové omáčky, což prý způsobuje srdeční arytmii. Paní Shizuko, které všechno překládala její dcera, měla z nás nejdříve kulturní šok. V Japonsku prý muže v zástěře u plotny nikdy neuvidíte. Ve velmi šovinistické společnosti se muži zásadně nechávají obsluhovat. Aby její slova její zeď vyvrátil, vyžádal si ode mě bílý látkový ubrousek, který si přehodil přes ruku jako číšník, sundal si kravatu a nosil nám jídlo na stůl. Matka s dcerou nadšeně jásali a tleskali. Každou chvilku jsme propukali v hlasitý smích. Po několika hodinách byly veškeré kulturní rozdíly smazány a všichni jsme se bavili, jako bychom se znali od dávných dob. Paní Shizuko byla po čase velmi unavená, ale odmítala naše pozvání, aby se dala šlofíka na gauči. O taky Adonis vzal do náruče, odnesl je k pohovce, sundal boty, uložil a přikryl dekou. Myslím, že stará dáma utrpěla další doživotní kulturní šok. Mas nám nakonec předvedl svůj zvláštní japonský zpěv, který se používá při divadle, a když se po několika hodinové návštěvě celá rodina chystala k odchodu, zapsali se nám do naší knihy návštěv. Po pár dnech jsem dostala moc krásný děkovný e-mail, kde bylo mimo jiné napsáno: jsme velmi vděční, že nás Adonis oslovil na ulici. Něco takového se nám ještě nikdy nestalo. Posíláme vám balíček z Tokia vlakem. A já si říkám, jak je prima, že mám manžela, který neuznává žádné konvence a pokřikuje po cizích lidech na ulici a zve k nám na obědy. Bez něj by byl totiž můj život o dost nudnější. PS. Asi po měsíci došel balíček s barevnými sáčky, plnými různých křupek, rybích ocásků, sladkoslaných brambůrek a dalších nám naprosto neznámých japonských pochutin. Nevím přesně, kam až vlak z Tokia dojel, ale cena poštovného za pár nesmyslů byla 250 €. Tak to je konec kapitoly. Naschle.